vrátit ty brejle z toho natáčení toho klipu, protože furt je mám u sebe. A už jsem si říkal, že už je nechci. Já ti strašně děkuju, já jsem na ně zapomněl. Já jsem si to právě říkal, ale protože jsi taky říkal, že za ně platíte 300 korun za den. A máte je z fundusu, tak vám chci ušetřit nějaký prachy. Jsi strašně hodný, ty na těžký době každá kočka dobrá. Ale já jsem si to právě říkal a nahoře v pasáži někdo řval jako kráva, já jsem si říkal, že to budeš ty. Jsem vám to šel vrátit. Jsi strašně hodnej, no tak, když už seš tady. Já jsem šel...